Nossa, chão e jura nas árvores por ano. Olá, somos para nos ascuro. Proto, já jsem nevěděl, kde je světlo. Týt mě to vůbec nebylo vidět. Tak jsem pak rozsvítil křesy. Vyčistil jsem si zuby, přesypal jsem si hodin. A jednou na škole pracuju na venkově. Jako na venkově, tam je jenom táborák, když si chceš udělat tenhle nějaký táborák. Ale špekáčky jsou nejdůležitější na tábor vždycky. Ale jednou pracuješ se na venkově, ale máš pak dříví dost a habaděj. Máš to dříví na hlavu. Někdy dokonce i nad chalupu, když to srovnáš jenom na jednu hromádku. Ale musíš mít štafle a nějaký prkna, abys to tam přibyl a neuteklo ti žádný dřevo. Jednou tesáš kameny, máš pěkný výrobky, když sekáš sekerou, umíš to. Máš nejhezčí výrobky. A když jsi bubeníkem, tak musíš bubnovat pořádně. Jako já. Na všechno možný ve venkově. Správně se má foukat nikdy oheň. Když to nezhlasne, tak to jako nikdy to blafne. Nikdy se zapálí chalupa. Malí foukají i na hatý. Když jsou na venkově, máš mít bazén, aby si nemusel chodit do řeky. A máš mít skimmer, a máš mít pyramidu, a máš mít filtraci, to všechno na bazén. A ještě schůdky a ještě bazén, abys na něco nezapomněl. A ještě hodice. A ještě hodice a ještě plachtu. Ještě jsi výborný plachtu. Na venkově jsou i švestky, i ořechy, i šípky, i jabka, úplně všechno. I bluňky. To je právě důvod. Byl jsi někdy v dole, jestli ne, tak tam zajet, protože je to tam hezky, chodíš ve vodě. Když máš holinky, musíš mít holinky. Když máš holinky, vem si je dolů, protože je tam mokro a dole, tak si vem sandály. Konec.